Atención. Další atrakce je Spider Bullet v Chobotnice. Jdeme na to, Lucian, majitel. Tam mám vrstu na Spider Bullet. Já si upřu ty kapky. Dobrý. Přestalo nám pršet, konečně, na to takhle vydrží do konce. Bye.
tu eruit hier van die drie? Nee, hoor, mijn oesje. En dan zeggen die vrouwen omruilen met de kind. Daar. Ik zie dat stabiel. Ale není to konec jízdy. A jdeme. Happy Spider!